Servus bando, já vás vítám u mýho streamečku středečního. Takže uvidíme, jestli se k nám přidá Milan a Kuba. Jinak čus, Davide, já tě vítám. Tak se mi tady pomalinku prodávají věci. Takže nevěříš, co se mi děje. Davide, povídej. Jinak zase opět tady máme Sentex. Bychom dole vydrželi. Čus, čus. Nazdar, Milane. Co dneska půjdeme, jak dneska půjdeme? Ale... Čus, kluci. Tak, je tady Kubík, super. Takže čus. Nevím, jestli chcete jít lockdowny, nebo ne. Ale teď jsem šel před odpoledne lockdowny a docela se dařilo. Jo. Jo. Něco jsem přinesl. No. Já teďkon hrál s jedním týpkem, jsme hráli ty lockdowny, ale tu druhou mapu. Vali. Jo, Valejko. A on je expert přes Vali, on nechodí už farmu, ona ho nebaví. Tak jsem mu říkal, že pokud budeme chtít, tak klidně ho vezmeme. Ale musíme jít Vali. Jo, lockdown Vali, no to jsem snačil jedinkrát, jo. Mám tušení, ale nejsem si teď jistý. No, jak mám připravenou MP5 s druhým zásobníkem, možná si přikoupím jeden. MP5, jo, no, já dostanu tý M16. Ačkoliv mě sere, tyhle, ta salba tam. Já mám teďkon jako 3 prdele věcí. Já taky, já mám všecko plný, to. Takže když budu umírat, tak mě to vadit nebude. jo, taky, pročistit inventář potřebuju. Si pamatuju ty začátky, ty, jak jsme byli rádi za každý šroubek, ty. A... Já jsem dneska pokořil 19 mega. Dobrý. A 20. Dobrý, takže mě to vůbec nevadí. No. Já jsem našel military item za milion 490. Dneska bylo grovno na farmě. No to se mi podařilo včera na farmě najít za 1,5 milionu a pak nějak minulý týden taky. Tě. Takže 3 mega šli nahoru hned a tak je to znát, už mám 11 mega, no. Tam paráda, tak už to roste. A sama zlatýma nábojema, tyhle, včera, jak jsme hráli, Milane, to byl vítr. Včera jsem se koupil na srák, koupil jsem si gír, zbraň, zlatý náboje a milion v píči, ty vole. Má je milion, co na to narvášel jsem do lockdownu. Ty dobrý. A Kubík se přidá? Nebo? Jo. A dobrý, půl mega už je zpátky, takže se to vyplatilo. A co jdeme teda? Lockdowny. No jasný, no, ale mapu jakou? Farmu. Farmu, jo, dobré. Teď momentálně farmu, no. Ale jako klidně můžeme jít armorky. Ty armorky jsou taky jakoby hodně stísněný, ty. Já tam mám radši otevřenou mapu než ty armorky. Tam je to taky moc natěsno, tam je to granát za granátem. A když koukám na ty videa na YouTube, ty fréři, jak už to mají vyčínutý všecko, jak tam skáču, jaký mají zkratky, kam mají házet granáty, říkám, ty to se má v prdeli. Se nemáš ani kam schovat. No to ne, no. Ty boťáci tam, ty ti tam řežou. Můj obchodník mě dneska nemá rád. a pak s ovou straně pak běží ještě týmy. Tak všechno, co mám teď na sobě, tam získám na volej. Zaskava, jo. No koukám, jako máš hezkou vestičku. Já tady petkový gear, ty na sobě. Trojková vesta, trojková helma, trojkový štít, teda ne trojkový, ten bude pětkový. Ne trojkový štít. No, M32, sluchátka a MP5 s dumdumkama. Ne, oni taky mají batušky a já tady tyhle zase takový kempař. Já mám malý batušek teďkon, ale pak budu nosit ty velký, protože já si jich musím zbavit. Ne, fakt, já si musím by to vytřískat z kolátiště. Dobrý, takže Mlanda jde první do dveří. Zavřem za něm a zděj se boží vůle. Bezvadný. No co, chci se toho zbavit. Ale tím stylem, že projdu až do exitu a prodám to. A ne, že mě tam rozstřílej. My tě to vezmeme domů, neboj. No. Jo, my budeme hodný. No. Jsou kupovaný tašky ze začátku, protože jsem byl hloupej. No, v pohodě. Mám připravený dvě AK-74. Jo, Davide, dobře. Takže Milan zemře jako první. Jak mám vás pozdravovat od Davida? Jo, už jsem vypil Sentex, Davide. Bylo docela takový rychlý. Já už jsem měl otevřený už před streamem. Se mi nějak zavírali oči po práci. Dneska jsem makal, tyjo, hoši. Po dlouhé době jsem zase makal. Vyberu prachy a jsem ready. Jo, vidíš, to jsem se ani nepodíval. Já prachy nemám na exit. Aha. Jsem si říkal, že mi něco chybí. Já, když vypáskuju, dobrý. Všude mám zlatý náboje, dobrý. Tak mám tady 4 zásobníky po 60 se zlatýma nábojema. Jako můj gear a tohoto, co si beru do hry, tak je to 541 000. Teďkon si bereš gear za půl mega. Za půl mega, no. Ty. Teď takhle chodím skoro celou dobu. Co jsme hráli včera, tak asi ty 3 hry, tak to jsem chodil spolu mega, ty. Proto by to bylo líto, když jsem střílel těch skavů a on nechtěl chcípnout. Já po něm střílím náboj za 2000 a on nechce chcípnout, hajzl. Jo. Asi na 6. nebo na 7. pokus jsem ho zabil. Kam ty vole. Jako mám strašně moc fialových nábojů, musíme začít prodávat, protože nestačím střílet. Ale fakt, jako já nestačím střílet, já si normálně musím brát 3 hromádky po 60 sebou, abych, když chcípl, abych měl vůbec místo. Ještě potom chcípnutí na další náboje. To je normální. Jediný, co vždycky musím kupovat, jsou dumdumky, tyba, nebo by ta 40 fialky. Ty vždycky dojdou rychle. Jo, dumky ty rychle dochází, ta MP5 ona sice dobrá, ale žere to náboje. No právě. I ten 50 raný zásobník je malej na to. Jo, mohli by tam přidat třeba 150kový. Aby ne, věděli. Jakou krabičku. Ale já vůbec nevím, kde má být ten update. 11.11. Jo, má přidaj ten déšť, ne? Mlhu, ne? No to budou jakoby eventovky, no. To budou spouštět jenom v určitý čas. To je škoda, no to abych to tam dal jako na pořád. No. Možná to tam pak nechají, víc. Každopádně jsem zvědavý na tu novou mapu, no. Jaj, kokot. Tak jdeme rovnou. Ty vole, já se musím přehodit tu myš, klávesnici teda. Jo. Jo, já to přehozený mám. Oh my god. Tak jít mla na prvního. Bude takový náš chodící dron. Kdo? Milan. Že si vezmu hned to nejlepší z bedny, ale to nevadí, ne? Jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Jdeme lockdowny, takže já se kouknem do bedny a jdu za váma. Nebude hovno, co ta jednička je věci. Rovnou hore. Proč? Proč? Jsou stavíci. Chodíš před zbraň. Proč mi chodíš před zbraň? Nevěděl, že tam seš, kámo. On jde přímo přede mě. No jo, no. Neuděláš nic. No, já na ně chci vystřelit a on jde přímo přede mě. A celou dobu jde přede mě. Já se snažím i jít jako dál a on stejně je přede mnou. Hoši. AKM je tady. Zlatý náboje. To ty skavíci by nám měly lítat do kapsy, ne vole? Nabiju si zásobník, jo? Schodíš či někdo, píčo? No. To má bejt? No, tady už to byli. Jdeme dolů, no. Do kuchyňky zavřeno. Což může znamenat dvě věci, buď tam je člověk, lutí tam někdo, v kuchyňce někdo lutí. Jo. Má pravdu, papet. Já mám bohužel blbou helmutu. A venku skavík, píčo. Kdo to byl? No, asi skav hráč. No jestli lutil. Jau, mám černý trenky. Další mrtvej. Venku skavík, vole mě. To jste vylečil. Je tam pořád venku. Byl hned za oknem, já jsem se že venku a on byl hned za oknem. Tečel k východu. Návrací se. Říkám, M16 dobrý, ale ty dávky to návno. Píčo, kolik toho vydržel? Co na mě vyslal celý zásobník? No, jsi v loadownek. Já mám zlatý náboje, i tak mám problém tu. Já mám všechny zásobníky vystřílený. Oni používají fialový. No, v kuchyni někoho nevidím. Já mám právě od toho klíče, tak... Elba po mně. Dostal jsem do ruky. Slyším. Bylo to blízko ze sítky. Běží ke mně, běží ke mně. Nevidím. Já vidím. Je tady u mě. Není jediný. Je po něm? Mi najde další cíl. Děkuju. Jo. Co tady dál? Jo. Kolik u mě další? Počkej, já jsem tady za lidí. Nevíš kde? Nevím, jestli uprostřed, anebo... To je široký pojem uprostřed. To tady už ho vidím. Po něm. Okay. Ty můžeš vylutit. Bude mít hovno. No. Byli dva. Tady byli dva, hoši. Tak. Domek tam bylo celé na taky 12 kusů. Tak kolik jich bylo vevnitř? A vevnitř někdo hacká. Už se tam někdo kočká. Za zdí. Je u východu. Tady se běže dozadu. Je dole. Co to bylo? Zvenku? Něco těžšího. Jo, něco nějaký těžší kalibroval. Ale odkud? Tamku nevidím. Já jdu hore se podívat. Jo, jsou tam skafaráči. Jo, tamhle už ho vidím. A pálí to po mně nahoře, no. Řekněte číslo, kde, hoši? 40, už je mrtvej a za plotem tím zeleným tam byl ještě jeden. To je mrtvej teď. Na 50 jakoby, jo? No, tak nějak. Oni se pořád přesouvají, takže. Ale tě klidně zásobem fialový má. No, já si koupím teď fialový jako srna, to ty. Já fialových mám 4 řady. Musím to nekupuji fialový, já už to nekupuju, ty fialový, vole, to. Co se vyservovalo? Konečně Expert 3. Ježiši, konečně. To je strašně moc zbraní, ty kokoty. No a já teď jako nevím, kam tu zbraň mám dát, já jsem tak přeplněný, že... Jsem právě, ne? To mé dilema. Tak. Tady mám toho fala, teďka dá toho skara. Ty prsty. Jako to není vůbec vtipný, ale... No to není, no. Než za to AKM-ku dám, prodám to za 15 000. To jsem si tak dostal teď. Za to, co se přihlásil, jak jsem ho dostal. To je zase plný inventář. Tady je, píče. Kde je? On to přežil. Kde je? Řekni čísla. On byl u dveří 95, jak je graveyard, tak tam je jeden skavráč, píče, koukal na mě. Jo, je tam u schodu, no. Na pravé straně, když jdeš na hřbitov. Ten průchod, že? Jo. Je tam jeden nebo dva? Dobrý, jednou jsem sejmul, nevím, jestli jsou dva, ale jeden je sejmutý. A to bylo 100% hráč. Protože tohoto skavíci nedělají. Přestal dejkat, no. Tak, exit u motelu je v prdeli, takže ty píčo. Dobrý straně. Musíme přes table, no. Jdem. Tříčlenná nebo dvoučtenářka. Slyším někdo, že zdychá. Jo. Já to obejdu. Oni běžej. To jsou možná hráči domrdený. Ty vole. Jeden dole. Dostávám. Jsem zraněný. Já jsem to schytal do ruky. Tak, třetí. Třetí je dole. Čtvrtý. Tady je taky. Je dole? To zase skavráčko. Dobrý, sniper mrtvej. Kuba už zabez ho? Nebo ne? Jo, ten byl mrtvej, no. Ty píčo. Jste v pohodě? Ty jsi měl štěstí, on měl tady sajgu, ty vole, na tebe. Milané. No, tak to by bylo nemilé. Emile. A potřebuji jídlo. Takže ho měli. No, to jsou úplně prázdný, ty se teď asi spavnuli, ty vole. Teď jsem se spavnul. Chudáci. Jízku. To je ten další. Ale po tady té hře končím, jo? Jasný. Jasně. Tady je Mozin. Munici do Mozina už nějakou. Tady jsou zlatý do Mozina. 5. Nevím, co je v Mozinově, ale taky asi budou. No, z Mozina to nevindáš. Ne, jo. My jsme ho museli vzít domů. Jo, tak.